Přátelé, zdravím vás, tady je další část o Prostějovu. Toto je naše krásná prostějovská radnice. A toto je dům našeho patrně pořád ještě nejslavnějšího rodáka Jiřího Wolkra. A přátelé, toto je velká atrakce tady na našem náměstí. Samotný Jiří Wolkr, který se odtud ze své lavičky dívá přímo na svůj rodný dům. No a můžete tady s ním takhle posedět jako já teď. A tady, to je můj rodný dům. Tady vám ještě ukážu naše muzeum. A ještě tu máme hezký kostel. Už jste někdy byli v Prostějově?